It's all about humanity. About humanity. Vole, tady je chlap na dálnici na kole. Si až má jeho skopní, vole, z toho kola, mu vole, Magorovi. Už si pro něj jedou naštěstí policajti. Je neuvěřitelný. Nějaký starý. Doufám, že dostane ty vole dement, ty vole. A ještě 100 000 pokutu. Magor, ty vole, tady jede na D35 na kole, ty vole.
Každý dobrý skutek musí být po zásluze potrestán.